Čau, já vás vítám u hry Minecraft Pocket Edition. Tohle je moje první video. Už jsem na tomhle kanále měl víc videí dřív, asi před 2 rokama nebo před rokem, ale přestal jsem natáčet, protože byl moc trapný, byl jsem moc malej na to. Já jsem točil na nějaký 5 megapixelů foťák, nějaký úplně trapný video, ani jsem nevěděl, co točím. Teď už jsem chvíli počkal a nějak tak vím, jak bych to měl prostě editovat a natáčet, v jaký kvalitě. A můžeme hrát, já vůbec nevím, proč to takhle okecávám. Tady dáme rovnou vytvořit nový svět. Jo, jasný. Tohle je nová verze, tak já ještě nevím moc. Hustý. Jo, to už tady vlastně bylo, číte nechci. Jak ten svět teda pojmenujem? Prostě YouTube. Já ani nevím, jak se píše YouTube. Svět. Nevím, třeba YouTube svět. Přežití, to je jasný. Jestli se ptáte, proč to mám česky, tak nevím. Jsem mocný, nejsi to přenastavovat. A obtížnost dáme zatím míru milovnou. Jsem moc velká nubka na to, abych hrál i na snadnou. No, neviděl jsem, jak se jmenuje, dobrý. Můžeme dát hrát. Tak. Za začátku si myslím, že se to bude trochu lagovat. Když si to testoval, se mi to laguje, jak hraju. No, v videu se to lagovalo, tak taky chvíli. No, ne. To se rozjede nějak. Hej! Stal. Tak jo. To, Pepina. Prasaka Pepina. Potom. Jo. Jak se to nepřestává logovat. A jo, už to docela jde. Já snížím render distanci a už to půjde. A zatím nemusím, to není tak hrozný. Tak. To jsou takový ty začátky úplně, ty miluju. Tak. Já kdyby nešel slyšet zvuk hry, tak to nějak tak tuším. Já to mám totiž na sluchátka a nemůžu brát zvuk z telefonu, protože tam mi tak trochu píská v tom mikrofonu. Nevím proč, už jsem ho zkoušel profouknout a pořád nic. Tak to budu prostě z sluchátek. Takže kdyby tam nebyl zvuk ze hry, tak já to vím a zkusím to do příště nějak zprovoznit. Já natáčím přes AZ Screen Recorder a tam myslím, že to nejde. Mít sluchátka, natáčet, nahrávat z nich zvuk a přitom obraz hru. Hele, už ty lagy docela zmizely. OK. Já doufám, že v tom bude zvuk. A že se to vyrendruje v dobrý a uploadne v dobrý kvalitě. U tamtoho videa se mi to docela povedlo, ale to si myslím, že jenom kvůli tomu, že jsem měl hrozný štěstí a že to zabíralo jenom 100 mega. Tohle bude zabírat aspoň tak 500. A takový jsou videa. No, dobrý. Máme 16 dřeva. Jo. Počkej, co? To už jsem obral. Hele, jsem z toho spad. Nepotřebuju. Počkej. Tamhle kráva jedu zabít. Tak. Dělej. Pojď. Dělej. To je tráva. Ten Minecraft jsem moc dlouho jakože neovládal, tak to neumím prostě zabíjet a ještě k tomu se otáčet a chodit. Je. Tak. Tady stromů. To je dobrý les. Já si teďka představuju, jak budu prostě hrát Minecraft jako Minecraft Kid a
Prostě budu mít všechno po celém světě. I když vím, že to tak nebude, tak nevím, proč si to představuju. Budu mít jeden baráček, pár tady jezer a takový farmy a to bude všechno. I doly budu mít a to bude prostě všechno. Vůbec tady nebudu mít třeba mosty a takový všechny generátory a to. Na to jsem moc velká lama, abych to všechno dělal. Tak jo, já nevím, proč jdu teďka sem. No. Když tak, neomluvte, že budu když tak... Co? No, takhle blbnout. Já nejsem zvyklý, že natáčím. Když nenatáčím, tak buď hraju a mlčím, anebo u toho kecám taky takovýhle nesmysly. Já nejsem vůbec zvyklý, že natáčím. Yeah. OK. Proč jdu zase tam? Já jsem fakt zvyklý, že nenatáčím. Já můžu hrát jenom sám, jinak všichni chytnou ebolu ze mě. No, zase kecám hovadiny. Ne, fakt, už se budu soustředit. Dobrý. Budeme mít 30 dřeva. Ne, 31. Jasný, 31. Pojď. Tak. Teď bych si udělal krafťák. Nebo nejdřív tyhle prkna z dubového dřeva. Tak. Krafťák. Ať to. Dobrý. Položím se ho k tomuhle. Počkej, krumpáč. A časem si, když tak připnu počítačovou tu verzi. Já ještě nejsem naučený, jak se craftějí jaký věci. Teda vím, jak se craftí hodně věcí, ale ještě na to nejsem ready to ovládat. Prostě já nevím, jak si dát, nebo vím to, ale vždycky na to zapomenu. Jak si dát třeba nějaký věci do... Teďka nevím. Prostě to ještě neumím ovládat, no. Tak... Já nevím, proč to kopu klacíkem, když to je dřevěný krumpáč. Ten klidně můžu zničit. Až to bude ironový nebo diamantový, tak to už budu kopat lopatou. To už budu taky mít. Tak. To by mělo stačit. Hergot, autojump. K čemu je ten autojump, když to stejně neskáče? Dobrý. Krumpáč. Dobrý, jo, super. A ještě pec můžu, super. Počkej. Dobrý, ještě česky si tady udělám. Pec zatím nepotřebuju, tak uhni. Sem položím jednu česku. Tak. Dobrý, už jsem salak, že mi to spadne ta Minecraft. Že natáčím pořád. Jo, dobrý, běží to. Občas se stane tohle, no. To je to, když to máte na 10 čanků. No, tak jo. Tak já půjdu zase těžit, až si dám věci do čestky. Tak, kůže, hlína, kamení. A dřevěný krumpáč si tady zatím ještě nechám, abych ho spotřeboval a potom můžu jít na ten kamenej. Tak. Já myslím, že říkal, je to tak. Já pořád říkám prostě. Jsem divný. To mi říká hodně lidí. Já to sám sobě taky říkám. Jo. Je to pravda. Ach jo. To mi lidi zase budou říkat, hele, to je youtuber. Hele, ten slavný youtuber. Hele, Iron. Kurva. Hele, dobrý, OK, hele. Dobrý, já si to tady takhle, to. Aha. Doufám, že na tom aspoň něco vidíte. Něco málo. Jestli ne, tak já vám to budu říkat. Právě jsem našel iron, právě jsem ho vykopal, tady ještě vidím iron, tady kam
jsem vykopal tady ještě jeden iron a nebudu vám to takhle říkat. Já ani nevím, jak dlouho už natáčím. Dobrý. Tak. Teď bych si sem mohl dát... Aha, já tu pec vlastně tak. Proč to vždycky tak trvá, když natáčím, otevírat čestku? A zavírat. No ono. To je ta 2 GB ramka. Já věděl, že si mám koupit telefon s 3 GB. Nebo si rovnou koupím Samsung Galaxy S8 Plus, abych to měl jednodušší ve vybírání. Ne. Telefony s Androidem jsou... Tam. Telefony s Androidem jsou nejlepší. A se do prdele. Aha, mně už to došlo, tak čekej. Počkej chvíli. Je mi to líto. Pojď. Tak. A nebo jsem mohl udělat tohle. Ale teď to dělat nebudu, já najdu uhlí prostě. Proč pořád říkám prostě? Nic, dobrý, kaž na to. Ale sapling, ten tam můžu taky hodit potom. Co jsem to chtěl? Jo, že ty... Já se strašně motám v tom. Chtěl jsem ještě natěžit nějakého. Tak. No jo, teď to jde. Ty krása, já nevím, jak dlouho natáčím. Jak dlouho trvá Minecraftu jeden den reálného času? Já myslím, že tak 7 minut. Od rána do večera v Minecraftu. Nevím. Jenom abych se podle toho mohl řídit, když nevidím čas nikde. Ale, osel. Bože, prosím, ať je to osel. Jak jsem fakt nubka. Dobrý. Jo. Prosím, ať se to v tom videu nebude lagovat. Dobrý, hele. Sám vypalo železo. Nechalo nám to jeden prkno. Jedno. Nevím, prostě dřevo nám to nechalo. Dobrý. Já si sem dám své irony. Tohle, prostě. Dobrý. Nebo tohle se ještě ořežu, to dřevo. Tak, pěkný stack 20. A je to. OK. Jestli teďka nevíte, co dělám, tak si stavím dům. Jo, počkat. To vlastně nepůjde. To jsem to provedl. Tak. Já si nebudu dát pohled ze předu. To se mi zase nějak sekne a nepůjde to. Tak jo. Teď vám ukážu tady prostě můj dům, co jsem si tady udělal všechno, prostě dobrý, chápeš. Tak doufám, že se vám tohle video líbilo. Kecám. Nelíbilo, nikomu se nelíbí moje videa. Ne, já vám moc děkuji za zhlédnutí. Jestli chcete další video, tak tady dejte do 5 minut 0 lajků. To si myslím, že zvládnete, ani se snažit nemusíte. Tak jo, já vám děkuji za zhlédnutí, mějte se hezky a čus.